Teda, ještě se nenarodil, ale pokud nám budete pomáhat tak fantasticky, jako jste nám pomohli doteď, tak nejen, že se příští rok narodí, ale ještě si zjistíme těla i důstojnost v rámci uzavřených sázek. Pod kresu hraje notně zpomalený riff z chystané skladby Nameless Resistance. Více o konceptu i textech desky Rebel Against Me prozradíme v následujících dnech. Takhle, Štěpáne, probuď v sobě rebela i ty.